7. kolo jsme měli na Slavii, které jsme chtěli oplatit předešlé porážky, protože vzpomínám si na to, že jsme tam prohráli jeden zápas za trenéra Vrby 7-0. A myslím, že to byl jeho první zápas, kdy on byl v pozici hlavního trenéra. Takže motivace byla opravdu velká. My jsme v téhle té době byli na prvním místě. Samozřejmě nikdo netušil, jak ta sezona dopadne, ale měli jsme co vracet Slavii. A ještě v tom zápase, když jsme prohráli 7-0, si vzpomínám, že jsem se zranil a za stavu 3-0 jsem musel nedobrovolně střídat. A vzpomínám si, že i Martin Raška byl potom na mě naštvaný, protože dostal ještě 4 góly. Takže jsme opravdu na tu Slavii byli natěšení. A když jsme věděli, že Slavie dlouho neprohrála doma, tak jsme byli odhodlaní tam zvítězit a jak aj říkala zde na pospěch, u nás se trošku změnilo to myšlení v té hlavě, že prostě na ty venkovní zápasy jsme nejezdili třeba uhrát remízu, ale chtěli jsme tam vyhrát, což se nám nakonec povedlo. V samotném zápase jsme vedli 1-0, vzpomínám si, že zde na pospěch na zadní tyči nás všechny přeskočil a krásně hlavou zavěsil. Mezitím jsme mohli dát na 2-0, ale Adam Varadi neproměnil gólovku, když to ještě Kozáči chytl na brankové čáře. Načelž jsem se na něho docela dost zlobil v bráně, to si vzpomínám taky. A pak jsme dostali góla z penalty a před zápasem mi ještě Maser Krabec říkal, že kdyby náhodou kopal Kuka, že to kope doleva. Já jsem dal na jeho radu, ale bohužel i tak jsem tu penaltu nechytil, protože to kopl více nahoru, než jsem šel. Ale my jsme ten zápas otočili, dali jsme na 2-1 a vzpomínám si na to, že potom jsem chytil takovou těžkou šanci Adautovi, když šel, myslím, že center z pravé strany a on se to dával snažit z jedničky na přední tyč, ale naštěstí já jsem byl připravený a potom už jsme to celé mužstvo ubránili a zase nás to nakoplo do těch dalších zápasů a samozřejmě nesmí zapomenout na fanoušky, kteří přijeli taky v jiném počtu na Strahov a vzpomínám na to, že jsme tam šli ještě Radek Slončík, všichni za něma a moc jsme jim děkovali. Vzpomínám si na to, že tam přestoupil Martin Lukeš, samozřejmě bylo to takové divné ho vidět v tom slavistickém dresu, protože celou kariéru strávil v Baníku Ostrava a na té konci sezóny bych řekl, že asi všem bylo líto, že ten Martin zrovna před tou mistrovskou sezónou odešel, protože určitě titul s Baníkem Ostrava by si zasloužil.